videa z mého let's playe. Jsem tady u Minecraftu, jak jste určitě všichni poznali. No a jdu těžit. Dneska bych chtěl díl věnovat těžení. A tak. Před chvilkou vyšel další díl mého let's playe. Je to epizoda 5. Farmy. A tam jsem stavěl farmy. Podle názvu. Možná půjdu na lapis tady trošičku. No, diamond bloky už si dělám taky, tak. Dívejte, pár lapisů a mám skoro. Tak. Docela dost lapisů. Tak, ale dneska bych chtěl díl věnovat hlavně těžení diamantů, protože chci mít co nejvíc diamantových bloků. Někdy na začátku, myslím, jsem měl nejvíc ze všeho diamantů, ale pak se tady vloupal lapis lazuli a teď ho mám víc. Takže to potřebuju řešit, musím mít prostě nejvíc diamantů. Takže jsem se rozhodl, že budu těžit diamanty. A no, tak je těžím. Tak, lehnu si je. A už mám tak dva něco, tak. Tento díl by měl být nějaký krátký, spíš kratší než delší. Prostě jenom, abych natěžil, já nevím, třeba 8 staků diamantů, což bude hned. Ale potom bych se šel podívat na naše farmy a sklidil bych je ještě a to by bylo z tohoto dílu pak všechno. Nic dalšího, co jsem chtěl udělat, mě nenapadá. A tak, teď to pozbírám. No, už mám skoro 400, taky to bude hned. Konec tady toho, potom bych šel udělat teda, jak jsem už říkal, ty farmy. A no tak. Pustím se do té práce, do všeho. Mám krumpáč se štěstím dvojkou a účinností pětkou, protože se mi nechtělo používat štěstí tři z účinností, jenom čtyřkou. Tak jsem prostě si vzal účinnost dvojku, teda štěstí dvojku. Podle mě to je skoro na stejno a tak no. Jednička ta vůbec skoro neplatí, dvojka ta někdy hází víc těch itemů, ale to mi nevadí, protože ta účinnost pětka to dokonale nahrazuje, takže za tu dobu vykopu kopu diamantů další, takže mezi tím vlastně, než mi padne těch víc, tak mám zase tolik, takže je to, v podstatě to vyjde na stejno. Sežralo mi to diamanty. Tady jsou ještě nějaký. Tady je. Děkuju. A tady je, takže to podkopu takhle hezky. Děkuju. Výtah. To byl univerzální výtah, kdo by nepoznal. Jo. Už je to tak. Tak nějaký lapis tady takhle vezmu. To by mohlo stačit. Pokud by vás zajímalo, co to je, tak já sleduju Orly Znojmo hodně a oni teď hrajou, takže mi to pípe, když někdo dá gól a tak. Takže to nebude vás zajímat moc. Teď je to myslím 2-0, co jsem se díval předtím, ale vás to určitě nezajímá. Teď je myslím po první třetině zhruba. Orly hrajou proti Mountfieldu, ale jak říkám, vás to nezajímá, já to tady jenom tak říkám, koho by to vážně zajímalo. Ale většinou podle mě ne. A tak. Můžu si teď tady lapisy, taky se můžu hodit. Když jich je hodně. Tak. No. Mám vědom, že za chvilku bych končil s těžením. A šel bych jenom to všechno dát do čestek a
Potom bych... Já to střihnu na chvilku. Jsem tady zpátky, omlouvám se za střih a pokračuju v těžení. Tady nějaký ještě lapis. No. Tak. Jo. Tuto jeskyni už jsem někde viděl, ale nějak extrémně mě neláká. Vidím tam pár surovin. No i když tamhle rostou houby. Tady to poká, to poseč. Jak se tomu říká? Pokopu. No třeba. Ty diamondy. Poseču. Poseču potom bambus a obilí. No, já myslím, že teď dokopu tady něco. Tady těch pár, ať mám stack, takže toto, ne, ještě jeden, jo. Tak, takhle, tady se mi dva válí. No, tady hold zůstanou. Kuma jsem se sem dostal. To je otázka. Tady lapis ukopnu, tady ukopnu lapisy. To jsem ještě vzal, jo. No a jdu domů, tam se vyložím pořádně, pořádně, hladně. A potom, omlouvám se za můj hlas, potom bych šel se podívat na ty farmy ještě. A to by bylo z tohohle dílu tak všechno, bude to takový kratší díl. Spíš tam ještě něco zkusím dát, ale nevím, nic mě momentálně nenapadá. A jdu tady nahoru. Zrovna je noc, tamhle vidím, že mi vyrostly bambusy nějak. Nebudu se vyspávat, nepotřebuju moc. Jdu si tady nahoru rozstřídit věci. Jinak pokud by vás zajímalo, proč tady nejsou ty cedulky. Oni se časem prostě nějak zneviditelníjou a nečestku crafting. Já nevím, jak je dát zase na viditelno, takže nevím vůbec, co to je. No přesně 9 taků diamantů, to je krása toto. A lapisy bude určitě 18 taků. Jak to tak vidím. Ne, to bude ještě víc podle mě. No, i když... Ne, to bude přesně... Ne, nebude to přesně podle mě. Musím to tady naskládat. To nebude přesně. Jeden stack zbyde. S tou udělám taky bloky, ale jeden ten zbyde lapis lazuli. Tak jsem měl natěžit to stack mým lapis. No jo, příště se poučím. Tak dám tady diamond bloky, tady dám lapis bloky a tady. No. Tam tady další lapis, takhle, potom tady dám orečka, tady dám orečka, tady dám kobl. No už jsem se to docela naučil, i poslepu, jako co kde je. Je, to jsem mohl dodělat ten 50. level. No, to nevadí. Jdu se vyspat, ať něco vidíte na těch farmách. Spí, no konečně. Jak vidíte, spravil jsem si nick, takže mám skin Steva. Nemám aspoň tu otravnou holku. Je, tady mi rozrostly se mi bambusy. Rozrostly. Takhle. Tak je tady pozasázím. Jo, konečně budu mít druhý řádce. Tak, tady mi něco vyrostlo. No já bych to spíš nechal dovyrůst všechno, tamhle vidíte krásnou horu, tak já se tady proplavu. Tak, nevím, co bych dělal jako ještě zbytek tohoto dílu. Můžu se kouknout, jak dlouho točím, tady 9-10 minut, no. I přesto já myslím, že jsem
to, co jsem chtěl udělal, a že bych toto video mohl ukončit, ale ještě můžu tady ty orejčka dát aspoň nějaký přepalovat, než to ukončím. Takhle. Tady proto. Já to pouznu. Jsem tady zpátky dolů, dole pecí. Dám si tady přepalovat to všechno. A tenhle díl bych už končil, jak to dám přepalovat. Tak. Můžu ještě tady vzít takhle půl staku, tady takhle. A tady takhle. A tady takhle. Tady by mělo být míň ironu, tak tady přidám, tady goldu, tady mám gold a tady ironu. Tak, teď se mi všechno přepaluje. Dostal jsem. Jo, určitě. Jdu si pro. Pro co? Vezmu si z Česky nějaký diamanty. Tak třeba. Enchantnu si, jo, meč. Enchantnu si ještě meč jeden, ještě lapisy. Teď mě to tak brnklo do nosu, jak jsem si vzpomněl, jak jsem viděl ten enchanting. Tak, jo, třeba. Tak, tak jsem si hned vzpomněl na enchanting, a že bych si mohl něco zkusit, tak si jdu zkusit enchantnout meč. Uvidíme, jestli tady budou styky, když tak, no, nejsou. Pokud jo a jsem slepej, tak se vám omlouvám. Pokud jste je viděli vy třeba. Já osobně ne. Tak. A jsem zvědavý, co mi na ten meč padne. Někdo mi tady zničil osvětlení. To ne. Tak, dám si sem meč. Co tady nabíjí? Úder 4. A co k tomu? Kořist 3, jo. Super. To je super. Kořist. No ale ještě musím enchantnout jeden, protože chci ještě, aby mi padlo něco jako, nevím, jak se tomu nadál říká. Sharpness se tomu říká, já jsem úplně zapomněl. Aby mi padla sharpness 5 třeba a pak bych to dal k sobě. To by byl takový úžasný meč. Je takový meč snů, bych ho pojmenoval v kovadlině. Tak kořist 3 se mi ohromně líbí. A ostrost 3 jenom. No, ostrost 3 je taky dobrá, takže si to jdu smíchat. I když tam je knockback na té kořisti. No, kouknu si ještě, co mám za meče. Jestli nemám někde jako víc damage než tady, ne, tady 1075 je nejvíc. No, tak si to jdu tady smíchat v kovadlině. Tak a budu mít, ne, já chci tam mají tu ostrost. Jo, ostrost 3 kovist. Ten úder ani tak nepotřebuju, takže si to nemečujeme. Tak, teď má 1075 damage, takže bych měl, jdu to vyzkoušet ještě, ten meč, jak funguje, tamhle jsem někde viděl ovce. Tak to jdu na nich, má to akorát to odražení, ten knockback. Ale to se dá nějakým způsobem přežít ještě, že si proto musím dojít, pro ty věci, co mi padnou, ale zase je tam výhoda, že těch věcí padne víc. Mělo by. Tady ta ovce mi nedropla nějak víc věcí. Co tady ta? Je to looting nějak nefunguje. No, ty už víš, co tě čeká, viď? No, teď na téhle ovci třeba padly 3 syrový skopový, nebo 4 možná i. Takže možná to funguje jako jenom, když se tomu chce, ale 6 ze 3 ovcí skopových, myslím, dobrý. Ještě se jdu podívat tady, jestli nám něco nevyrostlo. Ne, bambusy nevyrostly. Tak. Jdu tady dovnitř, dám si věci tady, nějaký bordel čestky.
To skopový tam dám, mapy si můžu taky. Znači, ty chci. Ale já tady mě, no, samozřejmě, já tady měl torče. Tak se vám omlouvám, já jsem je na začátku, a ještě před začátkem teda hledal a nenašel jsem. No, to nevadí. Tady byly jako sekirky dokonce. Tady jsou meče, taky tam dám. Tam není nic, tam není nic. A tady v tom případě jo. No, nicméně já myslím, že by to pro dnešek mohlo být tak všechno, takže zatím ahoj.